Když jsem připravoval tady témata pro vás, tak jsem požádal kolegu, ať mi dá pomocnou ruku. Dal mi tohle. Takže se můžete kouknout. To je z naší nejnovější, já to podám vzadu, Z naší nejnovější hračky, kterou máme z 3D tiskárny, takhle to leze z té tiskárny. Takže to je právě poličetka. Já bych chtěl mluvit o možných tématech spolupráce v oblasti biomechaniky. Možná na začátku eh, taková eh, trošku úvod eh, že v biomedicínské inženýrství se nedělá jenom na elektrotechnické fakulty, nebo nakladně, ale částečně to děláme i my na fakultě strojní, kde se tedy primárně zabýváme biomechanikou. Biomechanika je tedy věda o sílách a působení sil v živém organismu. To sice zní velice vznešeně, ale má to hodně praktických důsledků v oblasti vývoje implantátů, v oblasti sportovní biomechaniky, v oblasti právě rehabilitace. A proč bychom se měli věnovat právě biomechanice ze všech biomedicínských disciplín? Ano, oni vám všichni vám budou tvrdit, že jejich disciplína je nejdůležitější. A to není pravda, protože nejdůležitější je biomechanika. E, Tohle je obrázek, který jsem si půjčil z jednoho článku z Japonska. Je to podíl pracujících vůči seniorům, penzistům. Když se kouknete uh, rok uh, 19., tak podíl byl 5,8 k 1, jednomu v roce 2000 3,9 a v roce 2005 v Japonsku bude 2,1 jednomu benzistovi. My bohužel jsme možná první generace, která se neptá, jestli když budeme v důchodu, tak jestli naše zdravotní péče bude lepší než ta, kterou měli naši rodiče. V podstatě my se ptáme, jestli bude alespoň tak dobrá. Protože bohužel populační krivku nezměníme a počet seniorů bude narůstat. Otázka to není jenom jestli budou peníze na to, aby nás léčil, ale jestli vůbec bude někdo, kdo nás bude léčit. A samozřejmě řešení je odsunout věk do důchodu na vyšší věk. Tím se zníží počet důchodců. Ale nezníží se počet onemocnění svalově kosterního systému. Ty lidi budou ještě nemocnější a v podstatě častokrát vyšší věk je spojen s artrózou, je spojen s onemocněním svalů, onemocněním kloubu. To je něco, čemu se v angličtině krásně říká health Takže, no a proč se tedy, když se vrátíme k tomu, proč bychom se měli zabývat a jak k tomu můžeme přispět, tak se vrátíme do historie trochu a jakým způsobem na fakultu strojní přišla biomechanika, tak právě přes náhrady. Česká republika je jedna z mála krajin, v podstatě v Evropě jsou my a Německo a částečně Itálie, kdy jsme samostatní, plně samostatní v produkci náhrad. Ne, že bychom si všechny náhrady dělali sami, ale máme firmy, které jsou schopné je vyrobit. Kyčle, kolena, ramena, jakoukoliv náhradu kloubu, jakoukoliv traumatologický implantát. Protože nám populace stárne a lidi se dožívají vyššího věku, rostou i nároky na to, co náhrada musí vydržet. Takže tohle je případ selhané náhrady, kde když vznikne zlomenina náhrady v kosti, tak to je asi to nejhorší, co může nastat a tomuhle bychom chtěli předcházet. Takhle se to začalo před nějakými, řekněme, 40 lety, když se začaly implantovat první náhrady. A ty náhrady praskaly, protože to byl technický materiál, tak přišli na ČVUT, na fakultu strojní, přinesli prasklý kov a řekli, tak, a proč nám tohle to prasklo? V té době to bylo jednoduché. Výrobce si značil svůj výrobek ražením značky a ta, ta ražba v podstatě způsobila koncentrátor napětí a prasklinu. Ale na to my jsme navázali a v podstatě bychom chtěli vědět, to byla první otázka, kterou jsme se zabývali, jak prodloužit životnost náhrad a v podstatě o tom, jak fungují náhrady a jak fungují mechanika lidského těla, se moc nevědělo. A do dnešní doby jsme sice pokročili v mnoha věcech, ale některé pokroky v této oblasti byly dosaženy spíš metodou pokusu a omylu než nějakým systematickým výzkumem. Takže jaká je kinematika pro daného pacienta? My můžeme mít všeobecnou kinematiku, průměrnou pro daného pacienta, změříme si ho, jak chodí. Každý z nás má svůj vlastní způsob chůze. Jaká je zatížení každého kloubu vůči danému kloubu? Jaké jsou mechanické vlastnosti? U Technického materiálu, to dokážeme říct poměrně přesně, ale mechanické vlastnosti kosti, chrupavky, vazů mají široký rozptyl. A samozřejmě biologické materiály se časem mění. To znamená samotná otázka remodelace. Takový příklad biomechanického modelu, jak to asi může fungovat standardním způsobem je, že si vememe pacienta, nasnímáme si ho v nějaké pohybové laboratoři, to jsou ty bílé tečky, které vidíte na obrázku nahoře a pak to jsou jednotlivé markery, které se snímají. Jinak tahle metoda se používá, říká se motion capture a tu znáte, ta se používá, dejme tomu, ve filmovém průmyslu častokrát. Původně byla vynalezena v rámci biomechanické analýzy. Pak z toho uděláme, získáme ještě data ohledně aktivace svalů, pomocí e, elektromiografie, spočteme inverzní kinematické a v dynamické vlastnosti, to znamená vnitřní momenty, které působí a e, intersegmentální síly. K tomu musíme mít ještě svalový model, a e, když se s tím trochu pohrajeme matematicky, tak jsme schopni získat jednotlivé síly, které nám působí v kloubech, které pak dáme do dalšího modelu, většinou je to výpočetní model pomocí metody konečních prvků, kde zase získáme data z CT, z NMRK a získáme geometrii a jsme schopni získat v podstatě zatížení až na úroveň jednotlivých částí chrupavky. Můžeme říct, která chrupavka bude přetížená, která část bude Mají mít velké namáhání, jak velká je, je zatížení levého pravého kondylu, v tomhle případě koleního kloubu a tak dále. Všechno to vypadá krásně, až na to. že kdybyste za mnou přišli a řekli byste mi, ano, tak my bychom chtěli vědět tady pro mě, abyste mi změřil, jakou já mám zatížení mého kondylu, tak já bych vám řekl, fajn, můžeme se do toho pustit. A o tak o tři, čtyři měsíce, možná o půl roku budeme mít výsledky. Protože tohle to všechno trvá dlouho, zejména zpracování dát, odladění modelu, aby to počítalo, výpočetní model můžeme strávit s klidem několik měsíců. To je něco, co v klinické praxi není akceptovatelné. Zejména ortopedi chtějí mít výsledek i hned, a včera bylo pozdě, a když musí čekat na výpočet minutu, tak to už nechtějí vůbec. Takže proto, aby jsme mohli uvážit veškerou variabilitu, tak často se omezujeme v dnešní době v miomechanice na to, že počítáme nějakého průměrného pacienta a hledáme spíš, řekneme, kvalitativní vztahy mezi biomechanickými veličinami. Tady my máme spoustu metod, které můžeme využít. Víme, jak je máme používat, ale potřebujeme je dostat do kliniky, tak, aby jsme je mohli používat dnes a denně. Problémem pro personalizovanou biomechaniku, pro biomechaniku prodaného pacienta, je, že máme nedostatek vstupu. Ne, že bychom to nedokázali naměřit, ale metody, které nám to umožňují, trvají strašně dlouho a potřebujeme v podstatě jít i cenou menší přesnosti, ale vyšší rychlosti a lepšího přístupu do praxe. Taková klasická analýza chůze ta probíhá v pohybové laboratoři. To je místnost, kde je hromada kamer, které můžete vidět tady na obrázku. Pak tady máme chodník, kde jsou kystlerovy desky. A tahle tyhle laboratoře se nachází už i v nemocnicích. Jedna velká je právě na fakultě tělesné výchovy a sportu, možná nejlépe vybavená. Vybavení takové laboratoře plus minus, když jsem si to zjišťoval, tak stojí asi 20 milionů. Takže to běžný ortoped ve své klinice asi mít nebude. Ale největší problém je, že i když naměříte toho pacienta, jestli chcete získat informaci o tom, jaké je zatížení, když bude chodit do schodu, tak si ty schody musíte v laboratoři postavit. Jestli chcete získat informaci o tom, jak vypadá, dejme tomu, sedání na židli, tak tu židli mu tam dáte a v ten pacient ví, že je v laboratoři, ví, že je měřený, ví, že na něm značky a v životě si nesedne stejným způsobem. To jsme si zkusili, když ten pacient o tom nevěděl, že si sedá na tu židli, že je měřený, tak si sedl úplně jinak v běžném životě, než když jsme mu řekli tak a teď měříme a teď to zopakujte ještě jednou, protože teď se to bude měřit. Takže potřebujeme se dostat do reálného prostředí a my vlastně jsme opustili tenhle ten směr optické analýzy, kterým jsme se zabývali a v poslední době se věnujeme měřením pomocí inerciálních senzorů, pomocí takzvaných inerciálních inercial measurement units, co jsou. My v laboratoři používáme systém GateUp, ze švýcarské firmy, ale kromě toho jsme ve spolupráci s, se společností Microrisk vyvinuli svůj vlastní systém, svůj vlastní, říkáme tomu chytrá krabička, ale v podstatě je to krabička, která dokáže méně než váš mobil a v podstatě loguje informace z akcerometru, gyroskopu a z magnetometru máme tam ještě teplotní senzor, aby jsme věděli, jestli ten pacient to má na těle nebo ne, aby to náhodou nepřipevnila něco a pak nám říkal, že se celý den pohyboval. Výhodou téhle z té metody je, že jedna ta naše krabička, kterou máme, cenově vychází asi na tisíci korunu. Je to experimentální zařízení, takže se dá bez problému používat. No a tady je ta má nabídka, kde bychom mohli mít. My teď vlastně budeme mít sérii unikátních dat. Na rozdíl od měření v pohybové laboratoři, takovéto zařízení, připevníte, má to velikost krabičky od syrek, připevní si to pacient na nohu, na ruku, teď se soustředíme právě na ramenní kloub, děláme především analýzu ramenního kloubu a ten pacient v podstatě s tímhle Chodí, měla by, mělo by při běžném měření baterie vydržet týden. Takže bez toho, aby to musel nabíjet, tak v podstatě nám dá velké množství dat. Co je skvělé a strašlivé zároveň. Protože je musíme zpracovat. Na začátek možná nebudeme chtít vědět přesně, jaké jsou uhlové rychlosti, jaká je poloha. Bude nám úplně stačit, když nám budeme vědět, ten člověk 10 svého času chodil. 5% běžel, 50% seděl a 3% času chodil do schodu a 2% času chodil ze schodu. I to je pro nás důležité, protože podle toho my jsme schopni nastavit zatížení náhrad a dokážeme tu náhradu udělat tak, aby byla pro toho pacienta aktuální. Druhá věc, kterou se zabýváme, a to je to, co máte teď v ruce, tu ruku, kde se nachází, někde, jo, tady, dobře, děkuju, je aditivní výroba. V, víte, jak se mluví o průmyslu 4.0, tak v lékařském průmyslu při implantátech vlastně aditivní výroba už teď pomalu začíná vytlačovat klasickou výrobu. My dokážeme tisknout ve spolupráci s našimi partnery, ne, že by se měli všechny tiskárny, máme asi pět tiskáren různého typu, od klasického průšu malého až po velké tiskárny, které jsou průmyslové, na, právě na technologii Polyjet, co jste viděli to se na výrobu modelů, dokážeme vytisknout, dejme tomu, celou botu, včetně tkaniček, co je při jednom tisku, co má být měkké, je měkké, co má být tvrdé, je tvrdé. To už jsou jako zajímavé věci, ale zase, bavíme-li se o aditivní výrobě, tak potřebujeme, to není otázka vyrobit to, my to dokážeme vyrobit, dokážeme to vyrobit tak, aby ty struktury měly požadované vlastnosti, ale dokážeme to navrhnout relativně jednoduše pro daného pacienta tak, aby cena v konečném důsledku byla přijatelná. Když se pobavíme o struktuře, taková nejlepší, co mě napadla, by byla ortotická pomůcka. Ne přímo protéza, protože tam zase narážíme na regulatory a do toho bych se nerád pouštěl. Ty ortézy jsou přece jenom z hlediska omezení mdr na tom mnohem jednodušeji. Takže otázka je, dokážeme pro daného pacienta navrhnout ideální ortézu tak, aby mu stabilizovala tu část kolbu, která mu má stabilizovat, zároveň udělala pohyb a pomocí 3D tisku tu ortézu můžeme udělat rychle, relativně levně, tedy levněji než je klasická, klasický způsob výroby, můžeme ji udělat z biokompatibilního materiálu. Takže to je to druhé téma, které bych vám rád nabídnu. Tam je to často o zpracování obrazu o, e, přímo si pak můžete dělat s 3D tiskárnami, můžete to zkusit vytisknout a můžete pracovat s ortézami na míru pro dané pacienty. E, když budete mít mou prezentaci, tak mě ty odkliky taky fungují. <laughs> takže kdybyste se chtěli dovědět víc, najdete mě na fakultě strojní, s některými z vás se znám z hodin, takže ke mně to máte nejblíž. Děkuji.